dámy a pánové, srdečně vás vítám v Pardubicích a jak se tak koukám, myslím, že tady je dneska každý, kdo v Pardubicích něco znamená. Přátelé, ankety jsme točili přímo v Pardubicích, v blízkém okolí. Uvidíte sami, jaká je to síla. Je to v celé naší překrásné vlasti stejné. Budete mít velikou radost. Hosty, kteří přijdou, vám představovat nebudu, protože ty se vám představí sami. Hezký, příjemný, dobrý večer, vážení přátelé. Já bych teď měl za úkol uvést tady tu následující věc, kterou tady od nás uslyšíte. My se v následujících chvílích přesuneme přímo do slunné Itálie a v přímém přenosu z Veronské arény si vyslechneme koncert snad nejslavnějšího současného italského zpěváka populární hudby Andrea Bocelliho. Mládenci, vy už jste v tomhletom pořadu byli. Jednou jenom teda. Ano. Bylo to bezvadný. Ano. Takže víte, co vás čeká. Já začnu hned první otázkou a sice, co to znamená poslat něco poster stante? Můžeš typovat. Já to nevím, ale typnu si pět. Já si myslím, že u nás jsou chytřejší lidi než Zdeněk, tak 7. Tak dobře. Víte, prosím pěkně, co je to poster stante? Zásilka uložená na poště. Je to tak? Ještě jednou, prosím. Zásilka uložená na poště. Souhlasíte s tím? Souhlasí, no tak je to skvělý. Co to znamená poslat něco poster stante? No, to nevím. No, že se to pošle bez adresy, s tím, že si to adresát vybere na poště. Nevím. No, poslat to express. Poslat to doporučeně. No, tak to teda vůbec ne. Poste restante, to znamená, že to je na doručení, ano. A je to zásilka, kterou jim si možná vyzvednu na poště. Poste restante je jako doporučeně. No, že si to nemůže vyzvednout nikdo jiný, než ten, komu je to poslán. Tak poste restante asi spěšně. Neví, co to je. A vyhrál. Právě proto, že já to netuším. Přátelé, otázka druhá. Když má kůň 4 kopita, je sudokopitník nebo lichokopitník? Tak já typnu zase 5. Taky to nevíš. Nevím to. Já tomu našemu národu furt nějak věřím. 6. 6, 5, dobře. Slečno, rozuměla jste otázce? Rozuměla. Lichokopitník. Přátelé, lichokopitník, ano, je to tak. Když má kůň 4 kopita, je sudokopitník nebo lichokopitník? Lichokopitník. Sudokopitník. Sudokopitník. Licho. Sudokopitník. Kůň je lichokopitník. Ano. Sudokopitník. Lichokopitník. Ano. Lichokopitník. Ano. Licho.
asi... Jste jeden chytřejší než... Počkej! Logicky, 4 kopita, sudokopitník, že? No. Ne, to mi připomnělo, ale hned for teda. No. Jak jedou dva fréři v kupé, že jo, ve vlaku a jeden takhle vždycky koukne z okna a 3980, 6915, 1230, říká, co to kecáte, jste na palici jako nebo... A on, ne, já počítám stromy v lese, jak takhle jedem, tak nemám co dělat. A on říká, jo, vy stihnete počítat stromy v lese, jo. Říká, jasně, takhle jeďte, až vyjedem z tunelu, mám tam zahradu s ovcema. Jestli je spočítáte, tak vám dám 1000 korun. Vyjedou z tunelu, on koukne a 64. A on, no, to jste mě teda zaskočil, tady máte 1000 korun. Jak jste to stihnul tak rychle? A on, to je jednoduchý, počítám nohy, dělím 4. Začali bychom takovou první otázkou, protože vás národ zná. Koho jste ještě neurazili v tomhle tomu? Tak, v tomhle státě? Myslím, že tebe, ale od tebe bychom dostali přes držku. Pak Zdeňka Srstků, pár kaskadérů. Sami takový, na který si netroufnem. No. No i když jednou on si troufnul na kulturistu. To dopadlo špatně, ale já nevím, jestli znáš Semeráda. Já nevím, jak se jmenuje křestním, ale je to teda, to je Řízek, to je Rambo. A někde v Jirkově jsme hráli a on tam měl svoje představení, že jo, tak v těch plavkách. Na muziku Frankie Gauss to Hollywood vylez na pódium a tam měl tu sestavu. Ruce jak já stehna, že jo, ty to tam rozjížděl a přišel z toho pódia a takhle z něj lilo úplně spocenej. A já jsem tam takhle seděl u kafe a říkám, tak se skoč opláchnout a přijď, já ti dám přes držku. On to teda jako for nepochopil a honil mě po celým kulturáku. Naštěstí měl po vystoupení, takže mě nedohnal. Ty jsi taky něco takového zažil? No takovýhleho ne, naštěstí. Jo, zažil. Co? No jak si posuňkoval v autě. Jo, no to bylo strašný, ale to se někdy člověku přihodí, že něco takového řekne ani vlastně jako... Nechce nikoho nějak zvlášť urazit. Třeba tohle se dá vyložit různě způsobem. Ne, já jsem jel v autě a tam přede mnou mi udělal nějaký takovou myšku. A já jsem teda ho opravdu dojel na světlech. Vyskočil jsem, doběhl jsem k okýnku a říkám, jak to jezdíš ty kriple? On vyskočil na mě. Ty hajzle, a teď nejhorší slova prostě, který mohl říct. Já jsem si říkal, no tak zase tak něco strašného jsem mu neřekl. Tak pak už jsem teda vycouval, sednul jsem si dozadu do auta. Teď koukám, on tam vzadu měl cedulku vozíčkař. Jakýkoliv jiný slovo by bylo lepší. Já jsem musel právě jiný příběh taky, jak ho předjelo auto, myš, jen tak na něj z okýnka. No a dojeli na světla červená, zastavili vedle sebe a vylezli dva frajeři, takhle ty ramena. Co jsi vám to tam ukazoval? Ne jako, že to je kluský, ta silnice. Jo, že jako opatrnějc trošku. Ty jsi měl s policajtem ještě taky podobný příběh. Mně se stalo něco podobného, protože já jsem měl nějaký malinký autíčko bez střechy a nábřeží v Praze bylo šíleně zapráskaný, já jsem někam pospíchal a říkám nic, tak se otočím, pojedu jinudy, jako tohle nemá cenu. Tak jsem se otáčel v jednosměrce a teď najednou žigulik a stáhnul okýnko a to je jednosměrka, pane řidiči, a já na něj, jdi do prdele. A on vypnul klíček, vylez, vytáhl na mě takový průkaz policie České republiky. Takže vy si k nám chcete přijít v pondělí na přezkoušení. A já říkám, ne, já říkám, já se právě jenom otáčím, protože já jdu tam. Takže jsem to zakecával, naštěstí to prošlo teda, no. To je dobrý, no tak když jsme u té policie, tak jeden náš známý jel ožralej v autě a usnul za volantem a vyboural policajty. Ten policaj pohá, no tak to snad si děláte srandu, tohleto. No to snad si děláte srandu. A on jak bylo možná, jak vylez a povídá, co je ty kreténe, ty jsi v životě nehodil ožralý chrupku za volantem. V té době opravdu jezdí tramvaj teda. A je to hrozně, jak my takhle jezdíme, tak jako alkohol za volant, jako ne, já ne. Jo. Já bych viděl, že pojedu až někdy v 11 večer, tak a ráno mi někdo řekl, dej si panák, jak se nedám, nebo pivo, nebo ani malý. Ale takhle, jak jezdíme třeba na Moravě, tak
Tam to je takový sport, vlastně to ježdění pod vlivem, že to tam asi tolerujou i ty policajti, protože každý ti tam řekne, však dejte si s náma, ne? Kam ne, já jsem tady autem. Však mi ty ješ, kurň, auto nejezdí na papír, ale na benzín, kurň. Já ty kluky tady znám. Já říkám, no já ne, že jo. Však se nějak domluví, ty kurň. Bez světel všecko. Hráli jsme na vinobraní, potkal jsem tam kamaráda z vojny a říkám, člověče, tady chlaste jak zvířata i ty ženský. A on říká, tož tak letos to jde, no loni se nám tady dva uchlastali. Morava je zajímavá. Mně se zase líbilo, jak jsme byli na Moravě a přišli jsme tam do vinárny a tam seděl jeden ten podnikatel a povídá, dáme si víno. Jsme říkali, no dáme si víno, jako. No a večer on zmizel, nikde nebyl, druhý den přišel, tadyhle normálně takovýhle jojo prostě. Páme, co se stalo, Jožko? Páme, včera jsem se ožral a dostal jsem počuní aj s bodyguardom. Ty máš něco s alkoholem? Nemyslím s alkoholem? Jako ty osobně, ale jako nějaký hezký zážitek. Já spíš právě jsem si teď vzpomněl ještě taky na jeden zážitek z Moravy. Tam jsme hráli v Mořkově, tam byla taková soutěž nějaká humoristická, my jsme to vyhráli. Byla tam hned první ostuda, že jsme vyhráli obrovský velikánský koláč. 2 metry v průměru koláč. Ale ty pořadatelé nám zapomněli říct, že takovým dobrým zvykem se tam s těma divákama rozdělit, jo. Nám to nikdo neřekl, takže my jsme to celý naložili do kufru a odjeli. Tak nás tam pak pomlouvali. Ale tam přesně, já jsem tam tehdy byl autem a za mnou tam zaparkoval někdo se škodovkou a zabouchli si klíče vevnitř. Já jsem kdysi mýval takovou starou škodovku, která sice výborně jezdila, ale v zimě měla trošku nevýhodu, že tomu furt zamrzaly zámky. A já už jsem se to teda naučil vyháčkovat pěkně. No a teď oni tam stáli a já říkám, no to musíte vyháčkovat. A oni takový na mě, no chytrák z Prahy, to, že jo. Teď se tam v tom hrabali a tadyhle kolem tohohle okýnka. Já říkám, to ne, to musíte tam přímo, co je ten čudlík. Takhle. Oni zase tak na mě koukali, pan chytrej. A když už jim to trvalo asi 20 minut, já říkám, prosím vás, nemáte tady nějaký drátek takovej? Říkáme, o tenhle by šel, akorát se to musí víc zahnout takhle. Tak prosím, a tady si to zkuste. A oni zase to zkoušeli u těch zadních, já říkám, to musíte u předních. A oni takový, víš co, tak nám to ukáž. Nikdy v životě se mi to auto nepovedlo tak rychle otevřít jako tehdy. Takhle jsem to vzal, říkám, prosím, vyzkoušejte si to. A oni tak na mě koukali a já říkám, si myslíte, že nás ty kšefty uživějí? A to se nám stalo kousek odsud. Já nevím, jestli to mám říct, to město, protože to tady v Pardubicích mají moc rádi, když se řekne Hradec. Ale my jsme hráli v Praskačce, já nevím, jestli to znáte, asi jo. Tam se dělali takový nějaký Miss Strip, jo. A přijel tam frér s Amerikou, s autem. A my jsme oba dva krásný holinko, úchylný na Ameriky a teď tam přijel, že jo. Každý majitel takový auta je na to pyšný, že jo, tak tam stál u toho opřený takhle, pokuřoval a říkáme, pěkný auto, Lincoln, no jo, Lincoln. Ten vyprávěl, co má za auto a já, co mám za auta. A říkáme, tak nám ukažte, jak to vrčí, jak si chroupe. To víte, že jo, to nastartoval, vylez toho za bouch a chvilku posloucháme a teď vidíme, jak takhle zkusil kliku, dal si ruku do kapsy a sticha. Co je? Ne, já jsem si to zamknul, mám tam ty kličky a... To vám zase příště ukážu, jak to vrčí, vy kretej. No a ještě kdybyste řekli třeba, koho jste urazili nějak jako opravdu známýho? Nějak, ne? Známýho ani nějak, já nevím, no co jsme se jako vysloveně o takových věcech dozvěděli spíš zprostředkovaně.
Nikdo za náma nepřišel a neřekl, ty seš teda hajzl, ty jsi nám teda dál a tohle. Naopak spíš chodili lidi jako třeba Lucka Bílá nebo Janek Ledecký, říkal, už jsem vás slyšel čtyřikrát, jsem se zasmál a až tve mě, že neděláte mě taky. A Lucka Bílá, kdy mě konečně budeš dělat? A já říkám, víš co, když my děláme jenom slavný lidi. A takže jsme se dozvěděli, že třeba kdo byl dotčený trošku, tak byl údajně, nemůžu to zaručit, není to na 100%, ale údajně pan Šmucler, když jsme udělali tabu, tak se ho někdo ptal, pane doktore, jak se vám to líbilo? A on se údajně nechal slyšet, vy jste se tomu smáli, to je mi vás líto teda. A v zápětí změnil imidž. Ale koho jsme urazili a trošku i vědomně a těm lidem se to nelíbí, tak to, a na co jsme teda hrdí, tak my děláme pořad, kde vlastně třetinu toho pořadu je taková parodie na politiku vlastně. A když přijde dotčený dopis na to, že jsme urazili pana Grebeněčka a pana Ransdorfa, tak z toho mám upřímně radost, protože je docela smutek, že takovou dobu po revoluci si člověk zdaní platí komunisty v parlamentu, takže už nám zbývá jenom jezdit a dělat si z nich srandu. No, já bych dal otázku třetí, a sice čím bzučí včely? No, co myslíš? Samozřejmě, jako obvykle nevím. Tušil bych, že bzučí tím, čím já vrčím, ale... ale asi to bude jinak. Každopádně tipnu tak 6. No, já tipnu 4. 6-4, dobře. Můžu vám, prosím vás, položit záludnou otázku, čím bzučí včely? Prosím, když jsem chodil do školy a tohle se vykládalo, tak jsem chyběl, ale pokusím se. Pravděpodobně, nedovedl byste mě někdo napovědět, asi křídly. Křídly, přátelé, ano. Čím bzučí včely? No, křídlama. Křídly. Já si myslím, že křídly, ne? Ano. Křídly. Křídlama? Křídlama. Křídly. Křídly. Křídlokama. Sousákem. Opět získáváš bod. A přátelé, když jsme teda u těch včel také, já bych vám řekl takovej for, je to tady z Pardubic, prý se to stalo jeden včelař jménem Olda. Prej, jako tam, co mají tu zahrádku, tak prej vyvinuli obří včely, který dávají strašné množství vosku a strašné množství medu. Akorát, že prej s tím mají zatím blbou zkušenost, protože ty včely prej strašně zvály louky a zlámou větve. Ne, to jenom tak jako... To jsem jenom tak... Takže otázka čtvrtá. Co znamená, že jsem tu inkognito? Tak to jediný vím. Tak já si tipnu 6. Já dám 8. Vy tady koukám, vedete besedu o tom? Tajně. Tajně, ano. Být někde tajně, ano. Co to znamená, že jsem tu inkognito? Tajně. No, tak tajně, nebo... Že jsem tady tajně. No, rozopřenou. Ano. No, jako potajnu. No, že jste tady tajně. Na zapřenou. Jako, že jste tady na zapřenou. Ano. Jsem tu, jako když to nejsem. Tajně. Pardubice, bravo, to je úroveň, co? Tak ono, když se člověk podívá, kolik men a lidí bylo v seznamech STBáků, tak to asi tenhle národ ví, no. Tady se práskal vody jak živa už Rakušákům, že jo, takže asi to každý zná, co to je inkognito. Ale jak jsi říkal o těch včelách obrovských, to mi připomnělo, jak přijde ten ruskej zoolog, že jo, do té pražské zoo, a
teď mu tam ukazují ty zvířata a říká, tak tady máme nosorožce. A on říká, u nás bolšie, u nás bolšie. A on říká, no jo, no, u nás bolšie, to bylo vždycky, vole. Tady máme slony africký, že jo. U nás bolšie. Říká, no, to jsem tušil, ty, to je. Tak jdeme do ohrádky s těma obříma želvama, už vytočené, a říká, tady chováme filcky. A on kouká s kamenným obličejem a říká, u nás mě tak bolší, u nás mnoho jich. Máš taky něco podobně veselýho? Podobně veselýho to teda nemám. Ne, tak... Tak můžeš probrat nějaký jiný zvíře třeba. No já žádný jiný zvířata nemám doma. Jenom tyhle. Aha. Dobrá. Ne, ono, já bych strašně rád zvířata měl, ale při té naší práci člověk furt někde jezdí a je to těžký se o to starat. Nicméně teda musím na Zdenka prozradit, že on to teda zvládá. Jo? Ten má doma zvěřinec. Já jsem měl vždycky zvířata různý, jako nejdřív jsem byl zatížený na zvířata, který se lidem moc nelíbí, na který naopak lidi fajc a ta zastane. Takže jsem měl pavouka, sklípkana. Ten měl štípnu, jak jsem ho prodal. Byl hrozný příběh, já jsem ho měl venku snad 50krát nebo 100krát, nikdy mi nic neudělal. A jednou jsme přišli s kamarádem z hospody, jsme tam něco probírali trošku díl. A on říká, co? A říkám, ty jsi čenda? A ukáž mi čendu. Tak jsem vydal čendu, takhle mi les po ruce, najednou se zastavil, kle se přikrčil a řach do hodiny takovouhle ruku. Takže na pohotovost, pěšky, to naštěstí teda nebylo tak daleko. Doktor říká, tak prosím, co se vám stalo? A říkám, ještě pavouk. Takže to nejdřív vypadalo, že pojedu do šaškárny, když tam pomrkával na sestřičku. A druhý den jsem teda pavouka chytil do 3-litrový flašky, zavřel jsem ho, že ho teda odvezu a prodám ho. Postavil jsem tu flašku také na auto a šla ženská s dítětem a Patriko, prosím tě, nec. Ježíš, co to je? Já říkám, nevím, mám toho plný kvartýr. Bleda, zmizela. Pak jsem měl doma bazilišky, pak jsem měl doma hady a dneska mám dva psy. Teď mám dokonce jednu fenku, kterou mám dva dny, jsem z ní úplně nadšený. Takže mám dvě psice, mám kocoura a piraně, rybičky. Taky dobrý. Když se to sejde na jednom místě. Ale k tomu mě ved už děda, vlastně můj děda, ten byl šílený na zvířata, ten měl snad všechno, snad kromě dinosaurů, všechno na té zahradě. A druhý děda, ten taky to mě děsil od malinka, protože měl jiřičky, to jsou taky ty úplně mrňavý ptáčkové. A říká, včera mě vytočili v obě, ty tady dělali takový bordel s děno, já jsem o ně přerazil snad 6 syrek. To je krásný. Děda měl hrozný věci, ten když začal něco vyprávět, tak všichni řvali smíchy. Takový hlášky, takový bezprostřední, třeba v televizi bylo něco s Grigarem, že okna vesmíru do kořán, a on tam seriózně vypráví o tom. Takže ve vesmíru se pomaleji stárne. A děda, Heršov, to se ten Gagarin vrátí jak svazák. Ne, jak jsi říkal, tak jeden kluk mě vyprávěl, říkal o svým tátovi, povídá, táta, to víš, jako táta si dá takhle skleničku a jednou přišel v neděli a povídá, hele, ty vole, jdeme vyčistit studnu. Jo, povám jasně to ti. Táta povídá, vemem žebřík, vzal 6metrový žebřík, studna měla 9 metrů. Táta se spustil do studně a pozývalo se, pomoc! Pomoc, ty kretine, kde jsi?
Pá, tati, já jdu do hospody pro pomoc. Pá, přišel jsem do hospody, tam všichni, těbo, pojď si dát panáka. Počkejte, kuci, neblbněte, táta je ve studni, počkej, táta to vydrží chvilku. Dej si guláš, tak pak jsem si dal guláš, dal jsem si jedno pivo, druhý pivo, jedno panáka. No a pak pan Ježíšmarja, ten fotr se tam snad utopí. Tak s partou asi tří kluků jdeme k tý, na tu zahradu, přijdem k tý studni a tam se rozvíjá, no, pás. Počkej, až vlezu ty kréty. Zabiju hovaňo. Šumíš chlasta, tak snad nemůžete starýho tátu vytáhnout ze studni. A tak, jak jsme byli ožrali, tak jsme vzali lano, přivázali jsme ho na břízu, hodili jsme lano normálně do studny. Tati, jedem, raz, dva, nejednou prdo, lano se přetrhlo a plavilo nás tý studni šest. Nám vyprávěl kamarád příšerný příběh se zvířetem, že prý měli, já ho nebudu jmenovat, protože třeba si to vymyslel, ale že měli starýho dědu asi, já nevím, přes 80 let a vášnivý myslivec. A zároveň teda brejle jak sodovky, že jo, jak ty dna od sodovek, prostě neviděl nic na krok, ale furt chodil s puškou, že jo. Netrefil by ani stodolu, ale furt flintu na rameně a do lesa a chtěli mu udělat radost, tak chytli sousedovu kočku. Na tu kočku navlíkli zaječí kůži, do toho ji zadrátovali, drátem ji vystužili takhle ty slechy, vzali kočku do tašky a šli s dědou do lesa na procházku. Pak se smluvili, tak kočku hodili před dědu, že jo? Děda přes ty brýle zahlíd, přes ty skrýny zahlíd zajíce, tak nasadil a kočka na strom. Tak si jenom sednul takhle. Chvilku koukal a pak už snad přestal chodit s puškou. Máš někoho takového úspěšného v rodině? No naštěstí ne, my žádný takovýhle hajný nemáme, ale já, jak jsme se tady bavili o tom, jak ty ožralí jdou z hospody, já jsem si teď vzpomněl, to se mi stalo, to bylo hned nějak po revoluci. My jsme dostali takový, protože máme takový malý studio, tak jsme dostali takový kšeft, že chtějí točit vánoční koledy, byly tam varhany, horna, myslím housle. A vymyslej si, že to budou točit v takovým malinkým kostelíčku tady v Rakousku hned za hranicema. Tak my jsme tam navezli ty věci a teď se normálně přes den se točilo a teď večer už říkali, prosím vás, skočte si tady na jídlo. Jo. Bylo to někdy na konci srpna a říkali, skočte si na jídlo, protože oni tam v 10 zavírají v té hospodě a už se nenajíte pak. No, tak my jsme se najedli, vylezli jsme ven a ty muzikanti tam zůstali v tom kostele a že si to budou zkoušet dál. A teď my jsme vylezli, teď ta vesnička už stichla, tma, tam svítil měsíček nad tím, rozsvícený kostel a z něj na konci srpna hrála Tichá noc. A teď z té hospody vylez takový chlap, trošku ožralý, kle na nás koukal. Was ist das? A my jsme si byli naprosto jistí, že ten chlap si myslel, že se prochlastal o 4 měsíce a že už jsou Vánoce. Ještě ze zvířatama jsem zažil vyprávění jednoho takového šišlavého pana režiséra, který točil přírodovědný filmy a chtěli natočit medvěda, opravdu přirozeně medvěda, jak žije na tom Slovensku, že jo? Tak koupili mršinu koně, ta smrděla tak, že by to přitáhlo grizzlyho z Aljašky. A 14 dní azuro, počasí nádherný a medvěd nic prostě. Tak nakonec se domluvili s Berouskem, který tam přivedl svého cvičeného, že jo. Tam mu sundali ten náhubek, aby vypadal jako, že tam žije v lese. A večer ten režisér seděl zlitej jak carský důstojník. A my říkáme, co se stalo a on. Já nevím, jestli ta příroda nebo co. My koukáme a medvěd prdeli. Takže dalších 14 dní honili Berouskovýho medvěda po Tatrách. No a naštěstí teda neuměl lovit, tak se nechal chytit na cukr nakonec. Já jsem slyšel tohleto na Slovensku, tohleto samý, jako ještě teda s jedním koncem. Že normálně tam nějaký Němec, který prostě furt střílel a vždycky jako utek. No a tak se na to vykašlal, že jo, a co rána, tak to 1000 marek a
pak teda seděli v té hospodě, kolem hospody a ten medvěd na kole. Já znám hezký for, takhle s medvědem, já nevím, jestli je publikovatelný, ale já ho zkusím trošku zjemnit. Oni ho když tak vystříhnou. Jak si zaplatí Němec odstřel medvěda v Čechách, tak si sedne na posed ve 4 ráno, se zvedne mlha, vyleze medvěd tak blázen, obrovský z toho křoví a ten Němec namíří s tou kulovnicí a prásk a trefí ho do ramene. A ten medvěd, tak ty takhle, Němčoure, se mnou si budeš zahrávat. Tak za ním vyleze na ten posed, tam Němčoura přefikne přes kalhoty. Němec nemůže chodit týden, tak se tam po týdnu vrátí ze samopalem a říká, já ti dám, počkej, tak. Ve 4 ráno se zvedne mlha, on to veme a trrr, do druhého ramene. A medvěd, tak ty si nedáš pokoj, frajer. Tak tam za ním vyleze, zrychtuje ho tam, takže Němec nemůže chodit měsíc. Vrátí se tam s bazukou a říká, tak teď už tě dostanu. Zvedne se mlha, vyleze medvěd, on to veme, řach. Medvěd takhle uhne hlavou a říká, poslíš, že ty sem nejezdíš střílet. Tak to je opravdu dobrý. To je podobné, ještě jeden s Němcem znám. Jak přijede ten Němec, jo, přejede hranice a k první český benzínce přijede natankovat s tím bavorákem, že jo, tak tam sundá tu pistoli z toho stojanu, strčí si do prdele, pustí benzín, pumpař tam něco vypisuje, ty to vidí a vyleze ven a říká, das ist nicht normal, a on, ja, das ist super. Jestli na to budou koukat nějaký Němci na tenhle pořad, tak že už se jim nebudeme muset omlouvat. Tak koho bychom ještě urazili? A já myslím, že co se týče politiků, tak jsme v Bčku proti ním, že oni si dělají větší srandu z nás, než my z nich. Jako pro mě byl naprostej šok, jak teď se řešil zákon o televizi. Když už jsem viděl Ransdorfa, jak kázal o svatým Augustinovi, tak jsem si říkal, to je konec. Je to strašný, když vyleze komunista na to konto ještě s křivou hubou a cituje tam Johna Fitzgeralda Kennedyho. Tak to je fakt hrozný. Tak přátelé, otázka pátá. Jaký je rozdíl mezi můzou a lůzou? No, tak to vím, že jo, ale představa, že Klaus vyleze na Václaváku a my si opravdu nenecháme diktovat od nějaké muzy. Ne, já typuju, teďko se to hodně objevovalo, tak já typnu 7. Já těch 8. Můžu se vás prosím pěkně zeptat, jaký je rozdíl mezi muzou a lůzou? Muza je inspirace, lůza je spodina. Ano, je to tak, výborný. Jaký je rozdíl mezi muzou a lůzou? Můza je inspirace, no a lůza to jsou takový ty protivní lidi. Muza je, když třeba malíře políbí muza, že namaluje nějaký pěkný obraz, a lůza, no to nevím, no. Nějaká no. Chobotnice, muza. Ano. A lůza? No nevím. Muza hudby jako nějaký bůh a lůza nevím. Muza a lůza. Muzou a lůzou. Ne. Tak to nevím. Muza je něco, co vás políbí, jako mě jako grafika. A lůza je takový hanlivý výraz pro lidi na ulici, ale nerad to používám. Muza je nějaký brouk. A lůza to je nějaký šat. Nějaký šat, no tak. Nějaký šat, no. Já jsem si s těmadle
S těmahle cizíma slovama jsem si vzpomněl, jak jsme jednou přijeli na kšeft. Tam byla Anička Vetlinská. Jsi vůbec na cizí slova expert. Ne, my jsme přijeli na kšeft do Klášterce nad Ohří a tam Anička Vetlinská v šatně, půl litr čaje. A já říkám, chřipka. A ona, já říkám, já taky. Kde vám udělali čaj? No tam dole v té kuchyni. Ale pane Izer, víte, co je nejhorší? Já jsem si doma nechala antibiotika. A on říká, to je jedno, abych si dal pozor. Tak, Anička. Přijde pořadatelka po představení a pánové, vy jste teda dvojka. No tak jestli chcete, můžeme být i trojka. Ježíš. Pak se nám stalo, že na pódiu, že jo, Václav Hybš s kapelou, tak je to tam kapela, takhle dělala kapele. Takhle tam mávala rukama a teď nás zahlíd, že stojíme takhle bokem a říká, kluci, jak to máte dlouhý? A my říkáme, 19 cm. Začal těma rukama takhle nějak a pak říká, to bych se muzikou vůbec neživil. S váma na zájezdech je sranda. Ne, no, to hlavně lidi, který nečekají, že bude sranda pořád, že jo, to je, přijde pořadatelka po představení a pánové, vy jste teda dvojka. No tak jestli chcete, můžeme být i trojka. Ne, ale to jsou takový prostě člověka. Někdy to přijde samo, no. Člověka napadne hned něco, nahrávka na smeč, jo, tak řach. No. Ale kdo je na tohle strašný expert a možná to někdo neví, tak my máme strašně rádi Mira Žbirku, který právě takovýhle suchý fóry ze sebe sype. A ten nám říkal strašný příběh z Londýna, já nevím, jestli to tady nevyprávěl, když tady byl. Ne. Řekneš ho ty? Hrozný příběh, že byl s kamarádem v Londýně. A ten kamarád najednou prej úplně uvařený a říká, Miro, podívej se, teď to je kytarista od McCartneyho. Já se s ním vyfotím, já půjdu můj památku, kytarista od McCartneyho. A ten Žbírka říká, a vrázil foták takému chlapíkovi, aby ho odfotil, a to byl McCartney. Miro má úžasný historky. My jsme se s ním párkrát potkali na kšeftech a vždycky co slovo to perlo, když vyprávěl, jak svýmu strejčkovi v Anglii vysvětloval, proč tam teda nemůže přijet, kdy se mu zachce, za toho bolševika. A teď teda to říká, já jsem si ta povedal, že to povím všetko, jako to je, a tak jsem si sadl a všetko jsem to zobral od Aurory, cestali na 50. roky a všetko. A keď jsem mu to všetko vysvětlil, tak vravím, že už chápeš, prečo nemůžem dojít v novembri? A strýkom povedal, áno, už to celkom chápem, tak príď v decembri. Vůbec my jsme si jednu dobu užili s tou slovenštinou, protože my jsme úplně spontánně vlastně po revoluci, jak jsme začali jezdit, tak jsme tak nějak začali mluvit slovensky. Já jsem vlastně slovensky. Na Slovensku jsem žil do 15 let, takže já jsem slovensky uměl. Zdeněk ten uměl od kolegů z vojny. A furt jsme takhle kecali a taky se nám stalo ale jednou v Plzni, že tam jsme seděli a začali jsme tam vést slovenský nacionalistický řeči. A přišel tam za náma Pingl a říká, tak pánové, hleďte, zaplaťte a vypadněte odsaď. My, ale prosím vás, tak my jsme Česi, jako vy. On, hele, to vypadněte, tady se s váma nikdo nebude kdyby bavit. Kdyby se tohle to stalo u vás, tak nám dáte přes držku, takže se seberte a pánové, a vypadněte. Nějaký keci tady o Tisovi nechce ani slyšet. A ten ještě, však aj vy jste mali svojho háchu, tak... Jsme na Slovensku, my jsme tam teda nebyli moc často, hráli jsme v Žilině, to bylo teďko nedávno, ale úplně snad poprvé jsme hráli v Košicích. A když jsme se vraceli, tak jsme se zastavili v Tatrách, podívat se na skalnatý pleso aspoň. Ten taky debil si tam stoupne na kraj, kouká takhle dozadu na ten poprat a říká, to je krása, víte, je výhled, čeče. Ještě, že ty Slováky okupujem. A v těch Košicích,
těch Košicích jsme našli takovou příručku. My jsme se převlíkali v kanceláři nějaký paní pořadatelky a tam měla příručku psanou maďarsky, kde popisovali, jak si mají ženský masírovat prsa, aby neměli rakovinu prsu. Jo. A maďarsky se to jmenovalo Feles Leges Felelem. Tak jsme si ve frontě na lanovku testovali, kdo je Maďar. Feles Leges Felelem a Maďaři. Pak jsme jeli s jedním Slovákem ze Skalnatýho plesa a ten chudák úplně naběhlý žíly na krku, rudej smíchy, nechtěl se smát před náma, vyběh a tlemil se, že jsem vyprávěl nejhorší fotky, které jsem kdy viděl, tak ty vznikají na Černý hoře, to je lanovka na Černou horu a tam, že stará sedačková lanovka, vrže to zhrezavělý, člověk jede až nad těma smrkama obrovskýma, jo, teď to vyjede na ten sloup, tak to takhle ještě drnčí a ty lidi vystrašený koukají takhle dolů. A na tom obrovském stromě, úplně v té koruně, je přikurtovaný fotograf, který není vidět. A ty lidi, jak jedou omrzlí, vystrašený, tak jenom se vezve. A všichni. A v tom on to zmačkne a pošle to na dobírku. Jo. Nejhorší fotky, jak jsem mu to vyprávěl, Slovák tenkrát úplně na krupici. Jinak na Slovensku taky hezký příběh, byli jsme na nějakým baru, Harley Davidson, a ten tam potkal kamaráda úplně nadšenej, byl teda ožralej, ale říká, že to je můj spolužák ze základky, já jsem si chodil do třídy a za chvilku přišel, hodil do sebe jednoho panáka za druhým. A já říkám, co se stalo, a on se s ním nebaví, on říká, že jsem... Svině, že jsem zradil a odešel jsem do Čech. Jinak v Bratislavě mi tam říkali, a ty jsi odkud, máš taky horehronský přízvuk. A já, ser Natal, jsem z Prahy. Ale taky jsme tam zažili, když jsme tam po kšeftě, to bylo těsně před rozdělením republiky, jsme tam udělali pár vtípků politických. Tam na nás nastoupili slovenský skýni, no a pořadatelé nás to tam... To jsem ještě měl vlasy nějaký. No a pořadatelé nás tam tehdy táhli někde přes nějaký zadní schodiště a přelízali jsme zeď i s klávesama, protože tam to bylo docela ostrý tehdy. No a když jsme... fakt teda, jak se ptali, jestli jsme někoho urazili nebo neurazili, tak asi už opravdu všechny, protože v Ostravě jsem dostal facku od Cikána a v Chebu ho zmlátili republikáni, takže my vlastně nemáme, my nevíme kudy kam teďko. Hele, řekni ten nádherný for s tím, jak přijde ten skin do té pekárny, to je nádherný for. Do pekárny? No. Tady já neznám. To jsi neříkal? Ne. Takže ten skin do pekárny a pá chleba, ten pekář povídá, chceš bílej nebo černej? Pa, nevytáčej mě. Já jsem si vzpomněl na hezký fór, jak přijde chlap do irský hospody a říká, prosím vás, dejte mi 3 irský whisky, jo. Tak mu naleje trojitýho panáka a on říká, já jsem nechtěl trojitýho, já jsem chtěl 3. Tak mu to rozleje takhle na 3 a on je po jedný vypije. Zaplatí vody, jde a chodí tam půl roku takhle a ten pingl se posmělí a také leští tu skleničku a říká, hlejte, jako mě to je jedno, jo, ale to snad není rozdíl vypít trojitýho panáka, anebo 3 takhle po jedný, ne. A on říká, víte co, já jsem Ir, já jsem z Dublinu, mám tam ještě 2 bráchy a když to takhle piju po jedný, tak prostě mám pocit, jako bych tady chlastal s nima a tak nějak na ně vzpomínám a on, jo, tak to chápu, jasně. To. No a frér přijde za týden a říká, dejte mi 2 irský whisky, jo, a on, Ježišmarja, upřímnou soustrast. A on, proč? Bratr zemřel, ne? Ne, já jsem přestal chlastat. Pak jsme ještě slyšeli hezky, právě ještě jak ty feťáci, jak už mají ty fóry, jak kluk na intru, že jo, stele kamarádovi postele, teď pod polštářem on jde pytlík trávy, tak si ubalí joint a vyleze na balkón, tam to zkusí poprvé, že to vykouří a najednou kolem něj žhavá koule. A on, ježiš, co to bylo, ty ježiš. Tak rychle druhýho vyhulí a zase, co je? Tak posledního ještě ze zbytku takhle vyhulí žhavá koule. A on, co je? Co to bylo? Přijde ten kluk a říká, vysr se na to, ty 3 dny na balkóně, ty. Thank you.
Pak ještě s těma zvířátkama jsem si vzpomněl na bezvadné, jak chlap přijde do hospody a kamarádi, jak si právě říkal hned, tak nazdár, pojď si dá panáka, sedni si tady. A on říká, ne, já nechci pana, já nemám náladu, čověče. A co se stalo? Ale nic, tam prostě jsou věci, které nevysvětlíš. Ty. A co teda? Ale no, šel jsem dojít kozu, viď. Tak jsem se k ní takhle sehnul, ona mě nakopla tím kopytem do čela, viď. Tak jsem vzal pro vás, přivázal si mi to kopyto takhle ke sloupku, sehnu se k ní, bum, ona tím druhým, viď. Tak jsem jí vzal tu druhou nohu, přivážu ji ke druhému sloupku, teď jí dojím a ona mi takhle šlehá furt ocasem přes oči. Tak jsem se zvedl, že jí přivážu ten ocas nahoru na ten drámek, v tu chvíli mi spadly kalahoty a přišla stará. No prostě jsou... jsou věci, které nevysvětlíš. Otázka šestá, co je to marže? Marže? Tak... šest. No, to já si myslím tak čtyři nejvíc. Jinak nevím, co je marže. Se možná dozvíš. Můžu se vás zeptat, co je to marže? Marže je například u obchodníka, že za nějakou cenu to koupí a za nějakou cenu to prodá. A ten rozdíl mezi tou nákupní a prodejní cenou je marže. Dá se to tak říct? Ano. Co je to marže? Obchodní přirážka. Ano. Tak to taky nevím. To je něco na vojně, ne? Nevím. Marže, nevím, co je marže. To je něco na vojně, nebo je... Není to něco k těm vojákům? To je obchodní přirážka. To taky nevím. Jako něco na vojenská hodnost. Já už vím, co je marže. A já jsem to viděl, co je marže, no. Já jsem, ale připomnělo mi to zase aspoň hned for, co je marže. Jak potká ten staříčkej pan profesor toho Kouna na ulici a říká, pamatujete si na mě, pane Koun, já jsem vás měl na matematiku. On říká, je, pan profesor. No, vy prý máte, prosím vás, 40 milionů dolarů. On říká, no. A to jste získal podnikáním. No jasně. To je divný, to mi řekněte, jak jste to dokázal. Vy takový blbec, vy jste neuměl ani sčítat, ani očítat, ani zlomky, ani ty procenta. A on říká, víte co, já obchoduji, prostě koupím, já nevím, za 5, jo, prodám za 50, mě ty 3% zisku stačí. Já vám řeknu taky krásný, to říkal Karel Štědrý, jak vyjde ten bohatý židovský obchodník z banky a nejednou prdo a holub ho podělá tadyhle na rameni, se takhle koukne, páno, křesťanům zpívají. No, přátelé, máme tady otázku sedmou, otázku poslední. Co je paskvil? Opoziční smlouva třeba. 6 zase. Já 4. Tak 6-4, dobře. Jsi paskvil. Můžu se vás zeptat, co je to paskvil? Pravděpodobně něco nepovedeného. Dá se to tak říct? Ano. Nepodařené dílo. Co je to paskvil? Paskvil, no to je nějaký zmetek. To taky nevím. Nepodařený výrobek. Ano. Nějaké umělecké dílo se nepovede, šíleje, tak to ano. Paskvil. Paskvil, to mi něco říkal, taky to nevím. Paskvil, to je nějaký něco nepovedenýho. Ano. To je něco špatného, nedokonalý výrobek. Paskvil. Zmotanina nějaká nepovedená věc. Bordel. Paskvil, nějaký blbec nebo něco takového. Přátelé, jak vidíte sami, Zdenku... Konečně mozek. Hlavní cena televize Prima vyhrává Zdeně Vize. Děkuji. No, ty si, chlapče, hold necháš mozek svůj vlastní. Já vám, přátelé, děkuju.
děkujeme hostům a hlavně vás doma prosím, pokud máte nějaké nápady na otázky do našich anket, buďte taky moc hodný. Pošlete nám je na adresu, kterou právě teď vidíte na svých televizních obrazovkách. Děkujeme, mějte se moc hezky a někdy naschánou.